Tak mám já.
Pojď, já se chci, pojď, já se vrátíme, počkejte.
se naskláří auto, že jo? Jako na houby. Na splavy si zaběháme až. My jsme teda daleko, protože tam máme jedno místo na kudáci. Tam naše dva, no a třetí houby si. Jsi odolný. Nejdou si tam ležet. Já jdu za tebou, pečím až tady. Tady je šestko. Vyběhli dví, jeho to. Má tady takový. Děláš?
kontrola, jo? Kontrola! Tak, no, kategorii neznám, takže to musím... Jo, takhle, no, uvážit, musím. No je, ale neznám kategorii, takže... A, ty, tak to nic. Jeden. Kde? Tam nebyli. Tam nebyli, čistilka. No, už tam jsou. Tak jsou. Kontrola, jo? Kontrola. Ty si nemáš. Nemám. Co máš? Kategorii? 17. Tak to sem dej. Viděl, tak to zahrnul do pole. Já si popamatuji, že s tím šátkem bílým. Tak si ho tam pohlídám. Kontrola. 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 Tady je kontrola. Tady? No, ať máš povinný úsek tadyhle po fáborkách, ne? Naznačený. Kontrola, jo? Kategorii číslo? 11. Tak to máš, tak to mě nebylo vidět. Pojď ke mně. Nemusí. Musí. Kontrola.
Myslím, jsme starý věcí. Jo. 21. kontrola, jestli jste utekli. Dáme ten vepředu. Kontrola. Ta jedna. Která zase byla? Tahle tam nesmí být. Tohle ta kontrola, to je tahle ta? Přece ne? Je to ona? No ale na který? Která? Kolikátá? To já nevím. To já vím, že tam nesmí být tahle ta značka. Tady mám, posledně jsem narazil tady, ale jsem to... Však co pak tam je pro boha? Co pak tam je ve 13? To stáje? Není. Ale o to nejde to číslo, na to se nekoukej. Ale mě jde o značku, ty jsi mohl naběhnout. Jak jsem si mohl naběhnout, když jdu po pořadě, ne? Jdeš po pořadě, ale mohl jsi taky naběhnout na tom, na mapě. Podívej. No ještě, teď jsme tady, tuhle, jo, ty jsi mohl klidně šupnout tuhle a tu musíš jít zpátky. A pak ji tam mám, 13. Prosím tě, ukáž. Dvě minuty mě odečti, jo, pak. Ale. Já si myslím, že pravdu nemáš. No já si myslím, že pravdu mám, já to dělám 20 roků ten orienták. Napíš si tam, že 13. nemám. Kolik máš číslo, nebo jméno? Já? Ne, první. Já jsem čas 37. Ježišmarja. Mně se to nelíbí, tady to tam nesmí být. A je to tam je to ta vlastně, no, je to tato, je to tato 13. Moment, no jasná. A jsme tady. Ty to nemám, ty tam nejsem ani, teď se to vidí. Takový jako, tohle to je ono. Tohle to je. Kontrola, jo, a tam nic. Chceš vidět? No, musí být, jo. Na 19, jo? Tomu taky nerozumím, proč to je? Kontrola. No, nepletli. Kdo zámi? To dobrý. Kontrola, kontrola. 45, 45. Jo, jo. 19. Jo. Mě rozpočím. Jo.
Jo, dobrý je to. Nemám tam nikde nic. Je zase ten problém jenom, stejný. Co? No, no, nic, nic. To bych ještě, jo? Ty tam ten pan těle utek, ten pan. Taky hledáš, jo? 39, no. Není to daleko, je to kousek. Tak ty máš správný směr. Ani nejste udechaný, holky. Tak nejde ti to svaknout?
Šla ten vybrat? No, na tu... Thank you.
závod. Odběhl na mapě tým. Padal. To se necháš takhle předběhnout, Karle? To musíš udělat ještě. No, ten už tady taky musí mít kartu. Tady je tady? Je tady dlouho. No, právě. No, tak to je teda špatný teda. Prázdný papírek tady nikdy není. My se podíváme. V kategoriích budou vyhodnoceni první tři nejlepší. A odměněni věcnou cenou, darem mlíkáren Choceň. Takže v kategorii chlapců H10N zvítězil Erleba Lukáš Trutnov. Druhé místo Broš Vítězslav Jilemnice. Třetí místo Palan Ondřej Vrchlaby. Blahopřejeme těmto nejmladším účastníkům a další kategorii, kterou budeme vyhlašovat, budou dívky. Dívky D10M, první místo Nidrová Pavlína. Druhé místo Dočkalová Martina. A třetí místo Vančurová Karolína. Ano, Jilemnice. Třetí místo Hladký Viktor Kostelec na Torlici. Yeah.
Další kategorii děvčata D10, Roudná Jana, první místo, Výchová Šárka, druhé místo, Vytverová Simona, třetí místo. Kategorii druhé místo Vodička Josef Jičín, třetí místo Bejr David Nová Paka. Kategorii D11C zvítězila Pelková Martina, druhé místo Silná Aneta, třetí místo Melounková Lucie. Jičín, druhé místo Gebas Miroslav, Hradec Králové, třetí místo Vrbata Robin, Hostinné. Ona pak mazala do zbytka ke konci. V kategorii děvčat D11D zvítězila Betlachová Andrea Albrechtice, druhé místo Krajáková Jana Hradec Králové, třetí místo Tluková Kateřina Hradec Králové. Hlavní žákovské kategorii chlapci H13C zvítězil Kříž Libor, Lokomotiva Pardubice, druhé místo Silný Ondřej, Hradec Králové, třetí místo Ticháček Radek, Radek Ičín. Chrániček Holení věnovala firma prodejna sportovních potřeb Pala Vysoké Mýto. První místo D13 Hazuchová Martina, Lokomotiva Pardubice. Druhé místo Rychlíková Jana Vrchlabí, třetí místo Frimplová Lenka Pardubice. Kategorie H13D, první místo Tesař Pavel Ličín, druhé místo Kolín Jiří Jilemnice, třetí místo Hradecký Martin Dobruš. Kategorii D13D, první místo Výchová Radka, Lokomotiva. Děkuji.
helej. Helej, projedete Brano nahoru. Hele, takhle pojedeme. Dorostenci H15 zvítězil Babický Jan Bobruška. Druhé místo Rychnov nad Kněžnou. Třetí místo Koblic Jan Jilemnice. Druhé místo Tanuš Jan, Lokomotiva Pardubice. Třetí místo Venko Jiří, Lokomotiva Trutnov. V kategorii D15 zvítězila Riglová Hana, Hradec Králové. Bojí to před bankou ten jogurt. Co jasný, co je? Druhé místo Fiedlerová Iva, Rychlov nad Kněžnou. Třetí místo Kuncová Alena, Rychlov nad Kněžnou. Byla první od záru. Druhé místo Daníček Josef, Rychnov nad Kněžnou. Třetí místo Paclík Jiří, Hradec Králové. Ceny předává nejlepší v zemském žebříčku pro rok 1992. Lenka Švadlenová, kruh orientačního běhu, Sparta Koceň. Kategorii dorostenců dorostenek D17 zvítězila Navrátilová Iva, Hradec Králové. Druhé místo Marvanová Pavla, Rychnov nad Kněžnou. Třetí místo Kuncová Jana, Rychnov nad Kněžnou. Kategorista Vávra Jaroslav, Lokomotiva Pardubice a třetí místo Polprev Eduard Pardubice. Druhé místo Klapalová Marcela, Sparta Krychnov nad Kněžnou. Třetí místo Erlebachová Jana, Jilemnice. V kategorii H21 zvítězil Hala Jiří, Sportcentrum Ičín. Druhé místo Novotný Milan, Hradec Králové. Třetí místo Netuka Martin, Hradec Králové. V kategorii H35C zvítězil Marek Jiří, Jilemnice. Druhé místo Knapián, Pardubice. Třetí místo Bílek Jaromír, Kunval.
V kategorii D35C zvítězila Rybářová Lenka. Druhé místo Běhounová Jiřina a třetí místo Nožičková Libuše. Nožičkou si ho Jaký výběrka. Kde se všel ty bedně, čoveče? Potlesk D, mládeži. D35D. Zvítězila Klimplová Alena, Lokomotiva Pardubice. Druhé místo Novotná Marie, Hradec Králové. A třetí místo Šlechtová Marie, Hradec Králové. V kategorii veteránů H35C zvítězil Jagda Friedrich, Lokomotiva Pardubice. Druhé místo Jurásek Josef, Lokomotiva Trutnov. Třetí místo Karel Sajdu, Spartak Trutnov nad Knižnou. Jurásek na stupínek. Mači jedou. V kategorii D45 první místo Malá Marie Pardubice, druhé místo Gertruda Balážová Albrechtice, třetí místo Květa Hátová Hostina. Hradec Králové. Hradec Králové. Hradec Králové, pardon. Ladislav Hradec Králové. Druhé místo. Bohuž Lušička Albrechtice. A třetí místo. Jaroslav Venuš Pardubice. A máme tady vyhlášení poslední kategorie a to jsou muži nejstarší, první místo a nejzdatnější byl Karel Hanuš, Hostinné. Druhé místo Zdeněk Dietrich, Lokomotiva Pardubice. Děkujeme všem účastníkům za účast na našich závodech. Přejeme jim šťastnou cestu do svých domovů. Těšíme se s nimi na setkání na dalších akcích v orientačním běhu. A máme tady ještě jedny digitální hodinky. Každý se podívejte do svých kapes na své ruce, jestli máte hodinky, jinak se jedny našli. A upozorňujeme ještě všechny vedoucí oddílu,